Zdravíme z Carlsbadhead, z pražského kloboučnictví. Já jsem Michal, tady je Saša a chceme vám ukázat klobouk od značky Meiser z podzimní a zimní kolekce. Je to limitovaná edice, kterou naleznete pouze u nás. Je to poměrně univerzální dámský klobouk, jmenuje se Janel, vlastně najdete ho jako Janel na webu. Je to měkký dámský klobouk s širokou krempou, flopy, takže vlastně dá se různě tvarovat na té hlavě. Má lehkou ozdobu a je vyrobený ze 100% vlny.